Již tradičně uzavírá prázdninový program brněnského kulturního léta Mezinárodní folklorní festival. Jeho 22. ročník byl slavnostně zahájen ve čtvrtek 25. srpna na Nové Vinici. Každý rok se snažíme přinést něco jiného. A v letošním roce to bude zajímavější o to, že jsme zahajovací koncert přesunuli z Kamenného divadla do amfiteátru na nádvoří Nové Radnice našeho města. A ještě je tam taková perlička, že vlastně se na tom programu budou podílet dvě největší hudební tělesa, a to je Vojenský umělecký soubor Ondráž a Brněnský rozhlasový orchestr lidových nástrojů. Vedle domácích se festivalu zúčastní soubory z okolních států a jeden hodně, hodně exotický. Původně jsme měli ohlášených 5 souborů. Soubor ze Slovenska, soubor z Polska, soubor z Bulharska, soubor z Portugalska, ale ten se nám na poslední chvíli omluvil, že nepřijede. Nevíme, jaké mají důvody, ale nepřijeli. No a ten nejvzdálenější je soubor z Kostariky. Česká národní sekce SIOF nám dala avizo, že v Evropě bude soubor z Kostariky na festivalu SIOF ve Švýcarsku a v Anglii. Takže jsme se s Kostarikou domluvili a oni si tu šňůru protáhli až k nám. Jsme si je v pondělí dovezli z Friburgu, ze Švýcarska, a už jsou u nás v Brně. Nástupce zúčastněných souboru pozdravil při slavnostním zahájení v rytířském sále náměstek primátora Oliver Pospíšil. Poté se s jednotlivými soubory krátce pozdravil a pobesedoval a předal jim pomínkové dárky města. A jak sobě Brno a folklor patří? Folklor vychází z lidových tradic a Brno není jenom to historické město, které bylo v minulosti obehnáno hradbami, ale je to celá řada původních vesnic, které byly postupem času přičleněny k městu, a tam není folklor jen jakési připomenutí tradic, ale stále žije. Vidíme to na mnoha městských částech při stále živé tradici hodů, které jsou, a potom je tedy přirozené to, že si tady tohle to všechno můžeme připomenout i takovýmto krásným mezinárodním folklorním festivalem. A jaký je jeho osobní vztah k folkloru a tradicím? Tak mám určitě rád vínečko na bílé, nejenom na zpívání jako písničku, ale i na pití. Myslím si, že to patří k Moravě a tím pádem i k Brnu. Diváci se s folklorními soubory mohou při jejich vystoupeních setkat až do neděle, nejen na nádvoří Nové Radnice, ale také na náměstí Svobody a na dalších místech Brna.